Dámy a pánové, zdraví vás Vlasta Macík a zvu vás na další výlet. Tentokrát startuju na zastávce, kterou určitě znáte. Vy, co jste ze Zlína, z Zlínského kraje i z ostatních měst České republice. Jsou to Velké Karlovice. Je pravda, že dneska byla ve Zlíně po ránu pořádná chumelenice. Každopádně, když jsem přijel do Velkých Karlovic, tak už nesněží. Z vlakového nádraží jsem se vydal doleva, kde jsem šel kousek po hlavní silnici, no a pak jsem zatočil doprava, vešel tam do jedné ulice a teďka jdu podél potoku. To budou hezké fotky tady, i když nesvítí sluníčko. Mohl bych sice teď přiznat, že jsem zapomněl říct, kam jdu, ale já s tou dám přednost a řeknu, že mám pro vás překvapení, kam se vydávám. Tady tenhle ten vrchol má 723 metrů a jmenuje se krásně Osloveček. Tak až se dostanete vlastně na takovou polňačku, a dalo by se říct, že je to asi seník nebo něco takového, tak prosím vás, kolmo nahoru do lesa, dávám to možná trošku zabrat. Vážně by mě zajímalo, proč má tady to území název Oslové. Říkal jsem si, že kdybych potkal nějakého domorodce, takže se určitě zeptám. Nicméně asi to bude od zvířete osel, ne? Možná, že se tady pásali, nebo já nevím, takže kdyby náhodou někdo věděl, proč se tady to území jmenuje Oslové, tak mě oslovte a dejte mi vědět. Jsou minus 3 stupně Celsia, kopeček mi dal trošku zabrat, takže už jsem se začal taky rozepínat. Vypusťte z hlavy tu scenérii, kterou jsem vám ukazoval. Že jdete správně do lesa, musíte jít ještě vejš. Tak ne, že vylezete tudy, musíte vylézt tudy, abyste pokračovali tudy. Já bych teď rád apeloval na ty, kteří chodí v přírodě jako první, když napadne sníh, protože my ostatní je samozřejmě následujeme, jdeme po stopách, takže bych chtěl apelovat právě na ty prvojedince, kteří jdou. Prosím vás, choďte přímo, choďte rovně, jo? Nemusíte dělat žádné obkliky, protože my, kteří vás následujeme, potom ty obkliky musíme dělat taky. A to je za mě prostě zbytečný krok. Ale tady zatím nádherně. Za chviličku bych měl dorazit teda na Osloveček. A říkal jsem si, že možná se to jmenuje Oslové proto, že tady na ten kopec jdou fakt jenom osly. V tuhletu chvíli tedy opouštím vrchol Osloveček 723 metrů. A vydávám se tady po takové polňačce na další bod, což by mělo být 741 metrů. Tak tohle bude moje první dnešní spočnutí. Už jsem si tam dal pláštěnku, abych si mohl sednout. A tohle to bude výhled. Vrchol Oslové 741 metrů byl v tuhletu chvíli dobyt. A já už teďka můžu prozradit, že z tohoto místa
budu pokračovat na rozhlednu, která se jmenuje Miloňová, ale vzpomínám si, že když jsme tam byli jednou poprvé s holkama, s Verčou a s Raňou, tak že jsem si myslel, že je to Milionová. Tak ne, tak jdeme na Miloňovou. Je tady fajn. Já vás teď zdravím z Miloňové. Maličko se obávám, že mi dojde energie v mém nahrávacím zařízení. Každopádně dneska chci dojít na rozhlednu Miloňová a to je vlastně i takový další důvod pro vás, abyste si tady tuhletu trasu prošli. Já uvidím, jestli aspoň něco málo natočím do toho videa a jsem zvědavý, jestli mi to fakt vyjde,